Paf! Ach jo. Mně se to líbí. Co to jako je? Tohle je sál hrůzy, ty. Bullshit, všechno je to bullshit, vole. Mně se to líbí. Vy se mi moc nelíbíte. Děkuju. Bývala Stallona. Co to je za s***čku vůbec tohle? Kdo mi to řekne? Brr. To je to mistr. Mě ten Tomáš nějak leze na nervy. Já úplně nenávidím, když mi říkáte jeho Zděňdo. Ahoj. Ahoj, Zděňdo. Já, že ze mě prdel, nebo jak to je, tyhle? Nejhezčí osadou. Do pr... Proč, ty vole, zase? Na tohleto jsem teda ještě neviděl. Ty. Máš chuť mě zabít? Trochu jo. Tak to? Tak si mi nežádej. Do pr... Chcete hamburger, z tyho se poblijete, nebo jenom poserete, nebo jak to má být? Chci vědět, co si tady mám dát? Oslý penis. Skurva kuchyň, ty vole.